Ruku líbám dámy, poklona pánové, vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Přišlo mi hrozně jako škoda nestudovat něco k tomu sportu, že to zas není až zas tak náročné. Což se ale během druháku, třetíku ukázalo, že vlastně je tam ten čas hodně potřeba, ale přišlo mi líto to jako zahodit, no. Jsou to prostě jako kluci, no, jakože mají velkou nohu a hlas mají prostě jako chlap, ruce mají jak chlapy, no, a s takovýma musíme běžet. Začíná další díl Ušáku a předpokládám, že dobře víte, nebo alespoň tušíte, že to první, co vám nabídneme s mým hostem, je video, které pro vás právě host připravil. Tak se na to podívejte. Zdravíme všichni. Tak jsem zjistila, že tam, kam normálně chodím na vlasy, tak ve vedlejším vchodě sídlí pan Bosák, kam se dneska chystáme na rozhovor. I tady s Kápem. Tak se moc těšíme a doufám, že to zvládneme a že to pan Bosák hlavně zvládne s námi. Můj dnešní host, Kristýna Meky. Dobrý den. Dobrý den. Dneska jste trošku v přesile. Synek, Kápo, kolik mu vlastně je? Zítra roka půl. Roka půl. Už běhá? Jo, už má za sebou dvě závody na 70 metrů, ale zatím jako moc neví, co se tam má odehrávat, takže spíš běhá nejrychlejc, když ho mám jako já chytit, no. Nebo když mi utíká, jako, že něco proved. To uvidíme, co se stane dneska. Jak je to dost možný, bude ukázka. Vy jste absolutně česká špička, co se týká středních a delších tratí. Jste olympionička. Zároveň vaším partnerem je další úspěšný atlet Filip Sasínek. Takže tam je jasná predestinace, že ten kluk prostě nemůže dělat nic jiného než atletiku. Je, ale samozřejmě moji a Filipovi rodiče taky neběhali vrcholově, takže tam ta přímá úměra taky není. A trošku se obávám, že si Kápo hodně rozumí s fotbalovým míčem, no. Jo, toho se bojíte, jo? No, úplně nejsem jako fotbalová faninka, tak, ale když ho bude bavit fotbal, tak samozřejmě budu na každém tréninku, to je jasný. Ale zase možná vydělá o něco víc, než se dá vydělat v atletice. No, to určitě, to je z toho pohledu, jo. Když už jsme zmínili Filipa, tak bavíme se v době, kdy on má pár hodin po závodě Diamantové ligy ve Stockholmu a běžel skvěle, vyhrál. Jak se vám na to koukalo? No, já jsem to viděla až zpětně, protože jsme nemohli najít stream, ale i tak zpětně to byl jako zážitek. No. Vždycky jsem asi víc nervní, když běží on, než když běžím sama, protože to člověk neoblivní, tak mám takový divný pocit jako za něj, no. A protože to samozřejmě znáte ze své vlastní kariéry a závodu, dokážete na něm poznat, jak na tom je třeba po první čtyřstovce, jestli je na tom dobře i takticky, řekněme? Tak samozřejmě vždycky člověk neví úplně mu nevidí do hlavy, ale už tak nějak, jak ho jako znám, tak vidím na tom výrazu a projevu, jestli jako se mu běží dobře nebo jestli je to špatný, a myslím, že to má i on takhle obráceně. No. Koukám, že mladý je fakt živý. To ještě dobrý tohle. Není tajemstvím, že vy máte tatínka Fina, maminka je Češka, a když třeba hraje nároďák, hokej, Finsko, Česko, tak kde je to srdce? No, je tam na finské straně, i když jako jsem, dalo by se říct, že jsem prostě víc Češka, ale tak nějak od malička doma fandíme Finsku a myslím, že můžu mluvit i za mamku, že jsme takhle fandili jako všichni. A je to pak zajímavější i takhle v tom českém prostředí, když fandíme obráceně. No. A myslím si, že teďka Fini měli docela úspěšný rok. No. Bylo to náročný po všech stránkách. Jak je to s finštinou? Mluvím s taťkou finsky. Jakože mluvím od malička, samozřejmě je to tam. Je to tam asi dost slyšet, že žiju spíš v Česku, ale
normálně se domluvím, no. Vy máte jednu takovou zvláštní výhodu oproti třeba fotbalistům, hokejistům, protože ti v sezóně mohou nastupovat za jeden klub, ale vy můžete absolvovat mistrovství republiky tady, za český oddíl, a můžete zároveň závodit ve Finsku na mistrovství Finska zase za finský oddíl, jo, což je pro většinu sportovců vlastně nemyslitelný. To je tím, že mám dvě občanství, no, tak se to dá. Trošku tady zpravím. Ale samozřejmě pak, když jde o reprezentaci, tak tam už člověk musí vybrat jedno. No. Vy jste zazářila na olympijských hrách. Uh-huh. Dostala jste se do finále 4:01:23. To byl čas v semifinále na 15. Mě by zajímalo z toho hlediska emocí, jestli pro vás bylo víc to, že jste se ze semifinále dostala do finále, nebo běžet to samotné finále? Určitě to, že jsem se dostala do finále. Jakože, protože jsem tam samozřejmě jela s tím, že jsem půl roku po porodu a měla jsem teda nějakou dobrou výchozí pozici v rankingu a tak. Ale ta sezóna byla celá taková zajímavá po tom porodu, takže jsem tam jela s tím, že dostat se do semifinále by bylo jako asi hezký v té mý situaci. No, ale pak to finále se mi jako už zase nepovedlo, protože to byl třetí závod v 5 dnech, to jsem nikdy neabsolvovala, nebo ne v takovémhle rychlém sledu. A, takže to, z toho jsem neměla už pak takový ten pocit jako v tu středu, v tom semifinále. No. Ale dá se mluvit o splněném snu? Zaběhla jsem si olympijské finále? Jo, to určitě, jakože jako pro běžce bílé pleti běžet na olympiádě v finále si myslím je jako hodně velký sen. Ve vašich disciplínách 1500, 800 i dalších bězích vládnou především Afričanky a běhá jich na té vrcholné úrovni opravdu hodně. A pro vás to musí být přece hrozně složité i psychicky, když víte, že proti vám stojí taková armáda, s kterou se dá těžko něco dělat. No, třeba teď v Tokiu jsem si dokázala, že to není úplně nemožné je neporazit, ale samozřejmě je těžký proti ním běhat, protože mají úplně jiné výchozí podmínky než my. Narodí se ve vysoké nadmořské výšce a trénují tam celý život, ale hlavně si myslím, že je to ta motivace. A protože mají úplně jiný životní podmínky a dostat se prostě jako někam do Evropy nebo do států a vydělat peníze na celou rodinu je úplně jako jiná motivace, než co máme my. Protože my, kdyby jsme neběhali, tak můžeme dělat něco jiného, ale byla jsem v Etiopii na soustředění a tam toho moc jako dělat nejde. No. Vy jste mluvila o tom, že olympijské hry jste absolvovala vlastně 7 měsíců po porodu. A já se teď možná budu ptát velmi hloupě jako chlap, který to nikdy nezažil. Jak se vůbec dá absolvovat takhle krátký časový úsek po tak velkém zásahu do těla, tak abyste byla vlastně v optimální formě? Nedokážu si to představit. No, já jsem si to taky nedokázala představit, ale hledala jsem si tak nějak sportovky některý. Byly taky těhotný a zhruba za jak dlouho dokázali běžet i třeba osobáky a nebylo jich málo, třeba paní Kateřina Neumannová a tak. A prostě jsem to zkusila, no. Jakože nebylo to samozřejmě jednoduchý, ale byla tam velká motivace, takže mi to nepřišlo zase tak jako těžký. Já jsem se ptal i z toho pohledu, abych pochopil, co se odehrává v těle. Jo. Vlastně, že se musíte vrátit do toho tréninkového procesu a přitom ta zátěž je skutečně enormní, co se týká porodu a té doby těsně před i po. No, těsně po porodu jsem měla břicho jak trampolínu, nebo bylo to prostě hrozně zvláštní, jak je člověk zvyklý na to mít nějaký jako svaly a tak, tak najednou ten střed těla byl úplně jako úplně zvláštní. A co se týče svalů jako nějak jako na nohách a tak, tak mi přišlo, že to bylo celkem jako rychle zpátky, no. Že jako jasný, že tam nebyla ta výbava jako předtím, ale
ale nepřišlo mi, že by to těhotenství nějak změnilo jako celou stavbu těla zrovna jako u mě. Mě ještě překvapilo, když jsem si sbíral materiály, že vlastně až do 5. měsíce těhotenství jste trénovala takřka normálně. Jo. A pak ještě 3 měsíce jste si chodila zaběhat. No, jakože do toho zhruba 4., 5. měsíc jsem trénovala třeba i dvoufázově i nějaký jako rychlý věc. Prostě dokud jsem neměla viditelný břicho a bylo to jen takový jakože jako, tak mi přišlo jako úplně v pohodě jako trénovat takřka normálně a pak, když už se to břicho zvětšovalo, tak bylo jasný, že to musím trochu šetřit. No. Když se Kápo narodil a vy jste se vrátila zpátky k závodění, tak zároveň to znamená, že ta starostlivost o syna je taky něco, co určuje ten váš život a program každého dne. Jak se to vůbec dá zvládat? No, dá se to zvládat tím, že Filip je ve stejné pozici nebo dělá tu stejnou věc jako já, takže máme vlastně jako dost času i málo, ale jako stejně. A samozřejmě máme úplně skvělý rodiče oba dva, takže třeba teď, když oba dva letíme někam na závod, nejlépe každý na druhou stranu Evropy, tak máme velkou oporu v rodičích, no. Ty by si ho nejradši nechali. Tak možná s ní bude kytarista. Dokážete odhadnout, podle toho, když se ráno probudíte, jak závod dopadne? Jestli jste v takovém stavu, že si řeknete, tak dneska to bude fakt dobrý, anebo vstanete těžký nohy a říkáte si, tak to nechci vidět. Jako, když se takhle člověk probudí, tak je to spíš mentální stav jako toho pocitu, jestli je to dobrý nebo špatný. A ten se samozřejmě může v průběhu dne změnit, protože většinou závodíme večer. Takže i když se třeba člověk může cítit unavený, tak může běžet jako super výkon, ale i obráceně, že může být vyspaný, odpočatý a pak to jenom prostě tam není z nějakého důvodu. Třeba teď na poslední závod jsem v den závodu řešila svý spožděný zavazadlo, takže jsem si říkala, no, tak super. Tak to bude ten závod podle toho vypadat, ale možná mě to odvedlo ty mentální myšlenky jako někam jinam, tak to pak bylo dobrý. Přečetl jsem si v jednom ze starších rozhovorů, že jste odpovídala na otázku, co máte ráda, že čokoláda, zmrzlina, sladký. Vy přitom jste velmi štíhla, tak řekněte, jaký máte spalování, teda jestli to pořád platí. No, pořád to platí, to asi. Podle mě to mám po taťkovi a tomu bude příští rok 70 a furt jí bonbony a tak. Takže to asi jen tak nezmizí a myslím si, že tím, že trénujeme jako fakt hodně dvoufázově, že tam ten výdej, tak to není vidět, no. Takže se bojím doby, kdy nebudu běhat a tu chuť na sladký budu mít furt stejnou, tak pak budu si hodně velká. Vrcholová atletika je nesmírně náročné sportovní odvětví. A vy jste si k tomu ještě přibrala architekturu, studium. A to mi řekněte, proč zrovna architekturu? No, nebylo to úplně tak, že bych dělala vrcholovou atletiku a přibrala si k tomu architekturu, ale šla jsem do Prahy a ještě jsem neběhala na takový úrovni jako teď. A přišlo mi hrozně jako škoda nestudovat něco k tomu sportu, že to zase není až zas tak náročný. Což se ale během druháku, třetíku ukázalo, že vlastně je tam ten čas hodně potřeba, ale přišlo mi líto to jako zahodit, no. Takže jsem to s velkým bojem dostudovala. Takže budete jednou malovat domy? No snad jo. Jako přišlo by mi líto jako vyhodit ten čas, co jsem tomu obětovala, tak jen tak jako že jsem to dostudovala, takže bych se tomu ráda věnovala. Samozřejmě teď to úplně nejde, teď jsem jako ráda, že ráno vstanu a večer jdu spát. Ale chtěla bych se tomu věnovat někdy po kariéře. Když jdete třeba po Praze, tak stává se vám, že se podíváte kolem sebe na sebe a říkáte si, to bych namalovala jinak a to sem úplně nepasuje?
No neříkám si to úplně v centru Prahy, to se mi jako líbí hodně. Tam se spíš snažím fakt koukat nahoru, protože mi přijde, že máme nad hlavama moc hezkých věcí, ale lidi si koukají jenom na ty známý. Ale pak v těch příměstských částech bych možná trochu ubrala barev, no. Já když se občas podívám na sever Evropy, tak si říkám, že tam asi mají lidé i k architektuře a hlavně k přírodě trošku jiný vztah, než máme my. No přijde mi to trochu víc citlivější, že jsou tam trochu víc v souladu, což si myslím, že by České republice taky slušelo víc než o malovánky. No. A co vám chybí v Česku z Finska a naopak? A možná trochu ten větší vztah k přírodě. No. Nebo tam se to jako řeší hodně už dlouho, nebo od té doby, co to nějak vnímám, jakože i v nějakém třídění odpadů a tak v celkově a v tom směru. A nechci teďka jako jmenovat třeba kolegyni ze Švédska Grétu, ale tak jako obecně jako třídění odpadů a tak. No. A kdybyste byla delší čas ve Finsku, tak co byste naopak postrádala z toho, co máme my tady? A asi víc jako takovej ruch, nebo jak je tady víc lidí a je to menší země, tak mi přijde, že ty lidi jsou víc jako, nebo prostě víc se potkávají a když jsem jako ve finských městech, tak je tam trochu mrtvo, no. Takže takovej ten ruch bych postrádala, který je někdy až jako nad hlavu, že člověk potřebuje jako vypnout a jít někam do přírody, ale pak se zase k tomu rád vrací, no. Vás čeká mistrovství světa. A jak teď vlastně vidíte ty své možnosti, své šance v tuhle chvíli? Tenhle budík už asi nezazvoní. Asi. No, bude to mnohem těžší soutěž než v Tokiu, protože ten program tam je takový, že je rozběh a hned další den je semifinále, když to v Tokiu bylo. Den mezi jako volno, což někomu nemusí sedět, ale prostě je to o 24 hodin víc na střádání sil. Jako už probojovat se do semifinále je vždycky hrozně těžký. Jakože povedlo se mi to na minulém mistrovství světa, ale je to vždycky jako souhra hodně věcí. Když se budeme bavit čistě o atletických výkonech, tak laik možná si neuvědomuje, že třeba třetina na vašich tratích, to je strašná dřina, zlepšit se o jednu jedinou vteřinu. A říkám si, jestli vám třeba nehraje v hlavě to, jestli se mi to povede pod ty čtyři, ještě těch 123 setin srazit. Jo, to bylo hrozně vidět po semifinále v Tokiu, tak mi přišlo jako velké množství zpráv, že tak teď to finále po 4 minuty, že si prostě asi lidi, jak tomu úplně jako nerozumí, tak si mysleli, že když to skočilo ze 4-4 na 4-0-1, takže to bude jako raz, dva, ale skutečnost je taková, že tam je prostě vteřina jako hrozná práce. Samozřejmě ten závod může sednout a může se to pohnout o i víc vteřin najednou, ale většinou je to jako většinou vteřina znamená hodně. Ale samozřejmě, když jsem to minulý rok zaběhla a říkala jsem si, že to není úplně možný něco takového běžet, tak prostě pak člověk už jako zamýšlí tady na ty časy po 4 minuty. Samozřejmě je to úplně ještě jako jiný vesmír, ale je to další motivace. No. Já znám z fotbalových příprav v tom zimním období, že to bývá někdy docela rasovina a my jsme vyloženě nesnášeli takové ty věci série 100, 200, 300, 400 zpátky, že jo? To pak nevíte, kde máte ruce, kde máte nohy. A zajímalo by mě, jak vypadá takový ten nejhorší den z pohledu té fyzické přípravy, když máte to ryze přípravné období. Nejhorší den, no ono se tak kumuluje. Jakože samozřejmě trénujeme dvoufázově, ale někdy vás jako sejme posilovna, někdy vás sejme dlouhý běh, ale samozřejmě ty nejtěžší tréninky jsou na dráze,
A je to speciální tempo, což znamená prostě hodně úseků v tom tempu na přesně tu trať. Takže když teď trénujeme na 4 minuty, tak většinou se snažíme tu trať běžet 2 až 3krát v tom daném tempu s pauzama, které jsou hodně malý. Takže to je asi takový jako nejhorší trénink, že pak člověk leží a vlastně, jak říkáte, neví, kde má co. Dá se říct, že pro vás je běh vlastně práce, když to hodně zjednoduším. A stane se vám, že si jdete třeba s partnerem Filipem jen tak zaběhat pro radost do lesa? No, nestane se to v sezóně, protože to vlastně je trénink, že jo? Takže to nemůžeme považovat za to, že si jdeme jen tak zaběhat, ale pak máme po sezóně volno, což má být jako úplný volno, ale jsme takový blázni, že jako si jdeme třeba jen tak zaběhat, protože nám to chybí. No. Světem vrcholového sportu, to se netýká jenom atletiky, občas zahýbe nějaký ten dopingový skandál. Jak vy to máte, když potkáte třeba sportovkyni, která si odseděla 2 roky nebo 4 roky a teď je znova na dráze a znova s ní máte soupeřit? Asi to není úplně nejpříjemnější pocit, ne? Není, no. Jako já bych prostě nepouštěla už. Prostě když je jednou trest, tak bych je nechala v tom jako být, no. Je to takový, co s tím můžete dělat, no? Nic. Hodně citlivé téma dnes mezi sportovci a mezi funkcionáři je i otázka transgender, že například plavkyně, které bývali muži, teď už nebudou moci závodit se ženami na těch vrcholných akcích. V atletice se taky občas nějaký podobný případ objeví. Řeší se to vůbec mezi atletkami? No, my jsme tam úplně neměli transgender, ale nehraje to, viď? Ale jo, pardon. Je to tady celý vypnul. A neměli jsme tam případ transgender, ale byla tam, nebo jsou tam 3 nebo 4 holky, které mají zvýšenou hladinu testosteronu. A jako můj názor je, že za to nemůžou, ale reálně prostě, když jsou se mnou v callroomu, nebo já s nima a vidím je, tak jsou to prostě jako kluci, no. Jakože mají velkou nohu, a hlas mají prostě jako chlap, v ruce mají jak chlapy, no, a s takovýma musíme běžet, no. Takže tam je strašně jako velká otázka, jestli je to správně nebo ne. Teď teda závodit s náma jako nesměj. Ale na druhou stranu za to jako nemůžou, že se tak narodili. Prostě mají ten přirozený dar od Pána Boha jako v tomhle. Jinak si myslím, že to moc dar není, protože ten veřejný lynč musí být jako strašný. A nevím úplně, jestli za to ten sport stojí, no. Když vás řeší celý svět, že jste jako divnej tady po tom směru. Když se podíváte zpátky třeba o teď pásnu 20 let, dokážete si představit, že byste nedělala atletiku? No, já jsem někdy, když jsem byla hodně malá, tak jsem dala nějaký první rozhovor do novin, že bych nikdy nechtěla mít to běhání jako práci, protože jsem jako malá vnímala, že lidi nemají rádi svoji práci. Takže jsem si říkala, že nikdy nechci jako běhat jako, abych to měla za práci, protože mě to jako hrozně bavilo. No a ono to vlastně bylo jinak, takže si to jako neumím představit teď bez toho a asi ani jako předtím, no. Prostě to bylo, tak nějak jsem tomu podřizovala všechno, no. Nejhorší to bylo asi v období puberty, že jo, protože kamarádi mají prostě jiný zájmy a je lepší jít jako na diskotéku pařit, než je druhý den na závody, ale naštěstí jsem v tomhle měla jako přísný rodiče, za což jim moc děkuju, že mě v tomhle umírnili, protože měli pravdu, no. No, díky tomu jste třeba až v tom olympijském finále a teď pojedete na mistrovství světa.
Když se podíváte na to, co přijde třeba za 3-4 roky, až skončíte s aktivní kariérou, nebude vás to lákat třeba s takovýma capartama zůstat u atletiky? No jako přemýšlela jsem nad tím, ale já jsem úplně ten člověk, že nemám ráda, když se někomu nechce. Proto jsem ani nikdy neměla moc ráda týmové sporty, nebo se mi líbily týmové sporty, pšt. Ale třeba mi vadilo, když tam někdo naschval jako to kazil, nebo prostě ho to nebavilo. Takže těžko říct, jestli bych vydržela takhle, ale myslím si, že bychom jako měli co předávat asi s Filipem, no. Ale samozřejmě každý atlet nemůže být trenér, jo. Dokážete si představit, že zbytek života strávíte v Čechách, anebo by vás to i táhlo zase třeba i do Finska? No jako vždycky jsem říkala, že bych chtěla zkusit žít ve Finsku tu dobu, kterou si budu pamatovat, protože jsme tam bydleli od mých 0 do 3, ale to si nepamatuju. Ale pak jsem tam byla všechny velký prázdniny u babičky a u dědy, takže to vyšlo spočítat na nějakých pár let. A mladej bude mluvit finsky, předpokládám? No, jako chtěla bych, ale je hodně těžký na něj mluvit už jen v češtině. Ale jako můj taťka má takovou představu, že bych na něj měla mluvit i finsky, no. Ale to je zatím teda hodně těžký. Když se dostaneme ještě na závěr k tomu, co vás se čeká jako vrchol sezóny mistrovství světa, jak vypadá ta závěrečná fáze přípravy? No teď jsme se vlastně včera vrátili ze soustředění z hor, kde jsme byli 10 dnů a tam vlastně byl dvoufázový trénink a ještě nějaký těžký věci a teď už to bude jenom jako spíš takový lehčí, no. Lehčí cesta, bude horší. Ale musí se tam odpočívat ještě před vrcholem, nebo ta horší tvrdá práce už byla odvedena. Často se mezi sportovci téhle fázi říká ladění a laik u televize slyší tak ladí, ale co jako dělá? No, asi jak to jako popsat nějak nejjednodušeji, prostě teď v květnu a v červnu byly závody, takže to bylo. Takže se člověk dostane na nějakou úroveň, kterou může ještě posunout tím, ať už soustředěním nebo těžším tréninkem. A pak si to tělo musí trochu odpočinout, protože z toho soustředění je unavený. A pak se ta forma buď projeví, anebo neprojeví. Tak já vám popřeju, ať se ta forma projeví, ať to dobře dopadne, ať máte minimálně takovou radost, jako po semifinále na olympijských hrách. To si myslím, že bude těžký jako zopakovat ten sled událostí, protože tam to bylo hodně jako emotivní, ale kvůli tomu trénuju, abych běhala. Jej. Tak to máme s hezkým kontem. Ne, ale ono se říká, že střepy přináší štěstí. Je. Aby to nepřineslo nějakou řeznou ránu. Nějakou krev by to nepřineslo. Ale když už se to takhle povedlo s těmi střepy, tak já vám fakt popřeju, ať je to hodně šťastné, mistrovství světa. Děkuji. Ale řečeno, ještě daleko víc vám přeju, ať jste šťastná v životě soukromém, protože ono to fakt za to asi stojí. Díky a děkujeme za trpělivost. Můj dnešní host, Kristina Veky. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.